Ahoj, je tu další zvláštní vydání mého Houseboat Talku. Zdravím na YouTube i na podcastových platformách. Je tu další díl věnovaný válce na Ukrajině. Jasně, myslím, že všichni o tom, co se děje, nějak diskutujeme a snažíme se to pochopit. Mnohokrát jsem slyšel, že se opakuje historie, že je to stejné jako na začátku obou světových válek. No, na první pohled se to tak může zdát, ale jak je to doopravdy? Natočili jsme tedy zvláštní vydání Houseboatové kanceláře pro uvádění dějin na pravou míru a s Michalem Stehlíkem jsme se pobavili o tom, zda tu je skutečná historická podobnost se začátkem první nebo druhé světové války. Tradičním divákům se teď na pár vteřin omlouvám, protože vy to asi znáte. Těm novým, které tu velmi vítám, bych rád řekl, že tento kanál běží zdarma, ale můžete nám pomoci tím, že nám dáte like anebo zakliknete odběr, protože to nám pomůže ve vyhledávacích algoritmech. Pokud byste chtěli bonusové materiály anebo prostě podpořit nás víc, můžete jít na www.patreon.com/Petr Horký anebo jednoduše poslat dobrovolné vstupné na účet, jehož číslo i QR kód se zobrazí během přehrávání. A teď pojďme hledat odpověď na otázku. Je to skutečně tak, že současná situace s napadením Ukrajiny je podobná tomu, jak začaly první nebo druhá světová válka? Moc si cením toho, co se spouští právě teď, a to je zvláštní vydání Houseboatové kanceláře na uvádění dějin na pravou míru. Na jednom konci je profesor Michal Stehlík. Michal, já tě zdravím. Ahoj. Ahoj, zdravím. Na druhém konci jsem já, Petr Horký, svého Houseboatu strůjce. Chtěl bych dát jenom do souvislosti vlastně tu zvláštnost tohoto natáčení. Michale, pokud vím, ty jsi dneska celý den vlastně přes počítač učil a přednášel. Je to tak. Včetně tématu Ukrajiny a rusko-ukrajinských vztahů a nějakého kontextu. Musíš být utahaný jako pes. Proti tomu... Proti tomu na druhém konci jsem já, naše děti mají prázdniny, tak jsme teďka 3 dny na horách, aspoň jsme vyšetřili ty 3 dny. Já jsem v horské chatě, vedle nás je slyšet kytara, zpívají tam děti, které tady jsou na výcviku. A vlastně do toho jako neskutečný paradox bude to naše povídání, o kterém jsme se dohodli, že by právě jako zvláštní vydání do té kanceláře pro uvádění dějin na pravou míru určitě pasovalo, určitě něco, co by mělo zaznít. Téma, které jsem vznesl, je následující. Z více stran a od více lidí v posledních dnech a vlastně už více než týdnu slýchávám, to je stejný, jako když začaly ty obě světové války. Ukrajina, napadení a svět, který se na to jenom kouká. A řekl jsem si, že by bylo skvělé, kdyby toto dokázal zasadit do skutečného dějného kontextu. Je mi jasné, jsou to hypotézy, ale také jsme na ploše té lehké houseboatové nadsázky. Takže lze nějakým způsobem srovnat třeba začátek velké války, té první světové, s tím, co se teďka děje na Ukrajině a jak se chová ten útočník z Moskvy? Ne, a mohli bychom to skončit tím pádem. Super, já mám radost, to je dobrý. Oni světové konflikty samozřejmě mohou vzniknout i tak, že jsou si naprosto nepodobné. To je jako asi první teze. To, co já v tom cítím, ať už ve srovnávání první válka, druhá válka, všechny tyhle ty věci, které vypadají stejně, jsou dány tím, že máme nějakou historickou paměť a my si to prostě připodobňujeme. To už jsme přece zažili. U nás nejčastěji prostě koukneme na Národní muzeum, kde zrovna sedím, a řekneme si, ty střely na té fasádě, to je vlastně stejná okupace. Koukneme se na ještě neprobíhající, možná reálně, diplomatická jednání, nechat tam Krym a Donbas na pospas, no tak to je Mnichov 38. My si prostě vždycky potřebujeme ztotožnit tu historickou událost, kterou máme my, s tou současností podle naší zkušenosti. Takže první teze je, že v tom je to nepodobné. Jo, to, když si říkáme, jak je to takhle podobný, tak to nefunguje. Druhá teze, která je složitější, je, my žijeme nějaké svoje dějiny a máme nějaké zkušenosti. A to, co je nejhorší na tom všem, co vidím jako historik, my vlastně vůbec neznáme ty ukrajinské dějiny. My nevíme, co oni mají za sebou, co mají ve své historické paměti. Když to srovnám opravdu ošklivě houseboatově, my žijeme nějakou sociální, hospodářskou, ekonomickou krizi ve 30. letech. A tam umře 6 až 7 milionů lidí na hladomor. Mm-hmm.
To přece zanechá v mentální, psychické mapě toho národa a společnosti úplně jinou mapu. To znamená, to je tady jako obecné téma toho srovnávání a proč. Ale ty jsi měl docela konkrétní otázku, jako podívejme se na začátek první války a to, co se děje teď, jestli to jde srovnat nebo nejde. A to nebylo z jednoho důvodu. Kontext zbrojení velmocí a hledání toho mocenského jakoby klíče roku 1914 je brutálně nepodobný tomu dnešku, protože tam se v podstatě hraje o nějaké jako role v tom světě a hrají tam roli kolonie, hrají tam roli velmocenské postavení v Evropě, samozřejmě ekonomika. Zatímco, když vezmeme situaci roku 13-14, tak to je nějaký tenhle půdorys. A pak je situace 2021-22, Ukrajina, Rusko, Bělorusko, Moldavsko, Pobaltí, což je úplně jiný příběh. Ten příběh samozřejmě nezačíná na Kyjevské Rusy v 9. století, jak taky zaznívá často facebookově nebo jinak. Ale jestli chceš jako nějaký klíč toho příběhu, tak on je v Bělověžském lese v roce 1991. Tam se rozpadne sovětský svaz. Ten celý příběh je, pokud by to historik měl jako nějak definovat, v té nepodobnosti. V tom, že tady je nějaká frustrace ruská, ve smyslu Putina rozhodně a spol, z té nevelikosti. Jo, návrat zpátky do těch hranic, kdy jsme měli velmocenský dosah, sovětský svaz. Už jenom když minulý rok nastoupili ruští hokejisté z dresy SSSR v tom našem CCCP v rámci azbuky, tak jsem říkal, no, můžeme se jako ošívat, že je to vlastně ošklivý, ale oni se navrací k té velikosti i těma drobnýma krůčkama. Ale nikdo už si nevšiml, že za nima v té ceduli nebo v té desce za těma trenérama jsou vždycky ty trikolory. A tam už léta je název Krásnaja mašina. Ta rudá mašina, Tichonovova, ty hokejisti. Já to říkám jako malej příklad toho, jak Rusko spíše víc navazuje na hledání té své velikosti, těch sovětských brýlí, který svět bude vnímat, než abychom to srovnali s tím, co se děje mezi Vilémovským Německem, Rakousko-Uherském, Británií s Francií a Vilznem, který ještě neví, že půjde do války v roce 1914. Je to hodně nepodobné. Tam se, co je, a snažím se jako parafrázovat nebo citovat různé posty, které jsem na Facebooku v té své sociální bublině viděl. Jedna věc, kterou jsem tam viděl, tak je to odkazování na to, že když čeští vojáci nastupovali do té velké války, tak se loučili s tím, do švestek jsme doma, do podzimu zpátky, a zjevně podcenili délku toho konfliktu, který přišel, ale já mám pocit, že teď nikdo nečeká, že ta válka prostě za 3 měsíce skončí. Já si myslím, že tady očekávání je, že to bude vleklá událost. Určitě ano, já teď jako jsem celkem v sledování ruských serverů, než zase jeden YouTube odkaz, který mi funguje včera, mi nefunguje dnes, protože cenzura začíná zasahovat a někteří z ruského prostředí začínají mluvit o tom, že nechtěli jsme poziční válku. Profesor Zubov dneska psal o tom, nechtěli jsme rozbahněnou Ukrajinu, ani Putin nechtěl, Zubov je proti němu. Ale nikdo nechtěl jako se brodit v bahně, když jsme u těch jako vojenských operací, krátká válka, dlouhá válka. No to je zase očekávání, zase historicky lidem naběhne blitzkrieg. Jo. Prostě máš rychlou válku, rychlou operaci a pak už jenom vyjednáváš a nic z toho vlastně nenastane. A najednou máš pocit historických podobností. Dneska jsem si zase přečetl, už i Napoleon se utopil v bahně v Rusku. Jo. To úplně otočíš tu logiku a hledáš nějaké jako paralely, abys to pochopil. Jo, ono je velmi těžký chápat celý kontext. Musel bys číst prostě Timothy Snydera, musel bys poslouchat lidi, kteří tomu rozumí, mít načtený dějiny Polska, Ukrajiny i Ruska, protože to je velmi související prostor. A pak si říkat, hele, jak to asi je, zatímco když si v hlavě řekneš Mnichov, okupace, Blitzkrieg, tak si řekneš, aha, rozumím tomu. Ne, nerozumím. Pravda je, že si myslím, že ten Timothy Snyder je určitě výborná rada a výborný odkaz. Myslím si, že jeho knihy o tom, jak umírá demokracie a o tom, jak se bránit nástupu diktatuře, tak bez ohledu na podobnost nebo nepodobnost současné situace, je to taková KPZ-ka, jak mývali skauti nebo pioníři, krabička poslední záchrany, co mít v hlavě, když člověk chce bdít nad svobodou a demokracií světa, ve kterém se pohybuje. Pod to se určitě podobíš.
Určitě souhlasím, byť samozřejmě v logice toho, že Snyder ty poslední texty výrazně zjednodušuje, skoro bych řekl, až destiluje do takových hesel, co nemáme zapomenout. Mně to nedá jako historikovi, abych vlastně v dobrém nedoporučil ani ne Krvavé země, což je teda strašlivá kniha o tom, co se dělo na tom východě, abychom pochopili, co se tam stalo. Ale myslím, že je to Snyderova teprve disertace, ještě když byl ten mladý vědec. A to je knížka Obnova národů. Což je o východním prostoru mezi Běloruskem, Polskem, Litvou, Ruskem a Ukrajinou mezi 16. stoletím a rokem 1999. A ty tam prostě zjišťuješ, já to potom dávám jako takový hloupý fun facts, prostě jako fun příběhy, jeden použiju, že dneska všichni bereme, že Vilnius je prostě hlavní město Litvy a je to standardní stát Evropské unie a NATO. A teď se začteš do toho Snydera, fakt to zjednoduším. A on tam má něco jako tezi, no to bylo polsko-židovské Vilno. V roce 45, 1945, tam bylo možná 5% Litevců. A začneš se ptát vlastně, jak ty země fungují, kde jsou ty hranice, oni jsou hrozně tekuté, oni se přelévají, oni nežijí v české kotlince jako my, ve smyslu přemyslovský stát a forever. Ale vlastně je to hrozně složité vůbec to pochopit, jak je možné, že během 60-70 let se tam mění obyvatelstvo, za války se dějí vlastně hrozné věci a pak teprve chápat celý ten kontext, tak v tom je Snyder jako naprosto skvělej, že vlastně člověka uvede do reality a dokonce uvede jako do toho, že už chápu, proč se některé státy chovají tak, jak se chovají. Mají jinou historickou zkušenost než my. Pravda je, já si pamatuju, že jsem jednou moderoval v Brně, proběhlo setkání, bylo to v době prezidentování Václava Klause, proběhlo setkání 28 evropských státníků a já jsem tehdy živě moderoval vlastně nástup všech těch prezidentů, všech těch mnohdy i jako prezidentských párů z 28 evropských zemí, které nastupovaly. A když jsem se připravoval na tento pro mě jako moderátorský supermeisterštyk, tak jsem měl poměrně komplikovaný systém materiálů, které jsem se prostě musel naučit, protože i v té době, já nevím, kolik let to může být zpátky, tím pádem 12 let, třeba střelím od boku, tak i v té době platilo, že prostě ten a ten historický odkaz nesmím říct, protože bych se tím mohl dotknout tamhle toho prezidenta tamhle té země. Nesmím tu zemi pochválit pro tu a tu vlastnost, protože to má zase jinou historickou konotaci pro jinou zemi. A najednou 28 evropských prezidentů a z celého komplexu společných dějin se vycizelovalo poměrně úzké křivolaké soucestí soutězka, kterou jsem musel moderátorsky opatrně našlapovat, abych nespůsobil žádný diplomatický skandál. A to, že se mi tehdy podařilo, považuji, teď už to můžu v klidu říct, i trošku za zázrak. Máš určitě pravdu. Ono to zase, když se přesně vrátím s touhle řekne, obecnou tezí k té konkrétní situaci, třeba Snyder nesmírně oceňuje Polsko, které dneska vnímáme třeba kriticky, konzervativní, něco. Ono oceňuje nesmírně na počátku 90. let, protože Poláci a Ukrajinci mají nesmírně těžké vzájemné dějiny. Prostě na druhé války mezi lety 43 a 44 proběhne masakr na Volyni, kde ta ukrajinská povstalecká armáda v podstatě zabije, zavraždí desetitisíce lidí. Poláků, Židů i Čechů. Takhle strašné číslo. To je strašlivé číslo. Po válce proběhne takzvaná akce Vysla, kdy naopak polská armáda zasáhne proti těm Ukrajincům. A nakonec 150 tisíc lidí přesídlí na západ k novým hranicím, které získali. No. To jsou tak obrovské záseky do vzájemných vztahů. A Snyder právě popisuje velmi dobře, že evropské společenství mělo na začátku 90. let jednu ze 4-5 zásadních tezí: držme historii mimo diplomacii. A zafungovalo to v tom, že první stát, který uzná nezávislost Ukrajiny po tom referendu v roce 91, je Polsko. Tam tak silně působí ta polská exilová reprezentace, která byla nesmírně silná před tím 89. A říká, musíme k tomu přistoupit jinak. Jinak vlastně v novém světě máme zase problém se sousedem. Ty dějiny jsou nesmírně složité. My nesmíme srovnávat. Jsou vlastně složitější než my versus Němci v rámci vysídlení a protektorátu. Prostě tady jsou desetitisíce vražd v rámci identity, jazyka, vzájemných. A Polsku se podaří
na začátku 90. říct, jsme s Ukrajinci partnery. Mm-hmm. To je nesmírná, jako nesmírný výkon, pozitivní. I k tomu, co říkáš, jo, nepochválit, pochválit, narazit na to minové pole dějin. A dneska se to jen a jen potvrzuje. Řešíme uprchlíky. Všichni prostě máme nějakou snahu prostě pomoci v té krizi. A podívej se, jak je připraveno Polsko. Mm-hmm. A je otevřené a je ochotné a vlastně ten resentiment, který by byl negativní, vy jste nám zavraždili 10 000 Poláků v roce 44, to není tak daleko, to je 80 let. To znamená, v těch rodech to je v té paměti prostě, to tam je? To tam být. Tak tady je neuvěřitelný jako diplomaticko-politický pozitivní přístup. To mě zase naplňuje optimismem, že ne všechny historické resentimenty musí dopadat dlouhodobě negativně. Že to je třeba obrovský výkon, který je považován za pozitivní. Výborný postřeh, děkuju. Zmínil jsi, použil jsi slovo nevelikost Ruska. To mně přijde jako velmi jako případné. A v tu chvíli mě ale napadla jedna věc. Ta touha po té vlastní velikosti, ta se spojuje už s carským Ruskem, nebo tu naopak v lidech probudila až existence Sovětského svazu? Ta velikost, museli bychom sáhnout možná ještě, neříkám před carské Rusko, ale já vždycky teď studentům jsem říkal, když chcete úplný kořeny kořenů, tak nechoďte na Kyjevskou Rus a nechoďte do Polsko-Litevské unie 16. století, ale musíte přinejmenším jít k dělení Polska. Musíte v podstatě jít na rok 1772 až 1794, což je strašně dávno, kdy vlastně Rusko, Prusko a Rakousko si dělí to polské území, což se netýká jen Ukrajinců jako národa budoucího, protože to obrození až 19. století. Týká se i samotných Poláků. No a pak je to první půlka 19. století, kdy vzniká jakoby ta velkoruská myšlenka, už politická, novodobá, kombinace prostě cara, kombinace armády a kombinace popa. To znamená, je tam i to náboženství. Putin nedělá nic jiného. On jako když čtu, slyším promluvy prostě patriarchy Kirila v rámci Moskvy, tak je to vlastně příšerné. Je to propojení jako to téměř Cezar papismu, jako kdy ta církev podporuje tu expanzi ústy jako nejvyššího představitele. Takže neklaďme tuhle tu velmocenskost, pokud bychom ji měli jako jednoduché, fakt jsme v jednoduchém formátu, neklaďme ji někde mezi Leninem a Stalinem. Musíme jít víc do hloubky, musíme jít do expandujícího Ruska, které má pocit, že prostě patří na Halič, že patří na ten západ. Ostatně musíme jít i na ten východ. My zase žijeme fokus Evropy a středoevropských dějin, ale je docela zajímavé, že historici v Rusku, ty neputinovští, se nebaví jenom o třeba finské válce, 39-40, jak Finové se ubránili a je to podobné. Třeba Zubov to dneska zmínil. No ale baví se třeba o tom, co bylo před první válkou, bitva u Tsushimy, což je bitva Ruska s Japonskem. A oni to prohrajou, jako úplně brutálně. Japonci je prostě zničí na moři. 1905, teď plácnu možná nepřesně. No ale ono to znamená jako vnitřní přerod v Rusku a revoluci. Tu první. Parlamentarismus. To znamená, jako tyhle události srovnávaly těžký, ale zároveň to je jedna z mých tezí do těchto událostí, kdy žijeme každý den, co řekl Lavrov a co neřekl Šojgu a co ti myslí Putin. Jako, jestli mám něčem optimismus, co to udělá s tím Ruskem samotným? To, na co se hraje, a jeden z mých kolegů, a on tu dlouho žil asi 10 let v Moskvě a opravdu se o to snaží jako nahlédnout, tak on měl takovou zajímavou tezi. Pozor na to, když jsou velmocenského Ruska. Putinovi odchází jedna z posledních generací, která si pamatuje sovětský Rusko jako to veliký. On na ní ještě může mentálně hrát. On ještě může jít na ten resentiment Sovětského svazu. A děje se to. Začal to před x lety, velká vlastenecká válka. Válka pro ně nezačíná v 39. To si obsadili znovu Polsko, nebo jeho část. Válka začíná v 41., kdy byli na té straně dobra. Takže zpátky je to už i carské Rusko v rámci jaké velikosti a dosahu na ty další země a netýká se to jenom Ukrajiny, ale ostatně i velmi složitých polsko-ruských vztahů.
Děkuji moc. Posunul bych se k začátku druhé světové války. Často na Facebooku, hlavně na Facebooku, opakovaně a v různých komentářích, teda myslím i jako psaných komentářích, jako příspěvcích v různých médiích. Objevuje se takové to, vždyť my s naší pamětí z Mnichova toto přesně známe. Stejný narrativ, jaký použil Hitler na nás, tak byl teď použit na Donbas a Luhansk. A celý svět zase mlčky na to přihlíží a nechává si upléct kolem hlavy provaz z ostudy, jen proto, aby pak byl celý přinucen válčit o pár roků později. Co na to říkáš? No, vlastně platí jedna z mých prvních tezí, že si jako hrajeme, přehráváme si v aktuálnosti svoje minulé dějiny a říkáme si, strašně se to podobá, ono to bude stejný. Ono to jako stejný úplně není v rámci konstelace světa. Seš v úplně jiné situaci, kdy Československo má mezinárodní smlouvu jenom s Francií, ani ne s Británií, vůbec do toho nevstupuje Rusko, jedná se o expanzi jako jedné středoevropské velmoci, prostě je to jiné, ale ten pocit z toho, že se jedná o tu německy a nebo dnes rusky mluvící menšinu, je podobný. A to mlčení, nemlčení Západu, mimo jiné, tím, že dnes se zveřejnili informace o zasedání komise v kongresu, kde šéf CIA říkal, že Rusové mimo jiné podcenili reakci Západu z hlediska nějaké soudržnosti. Takže i ta nepodobnost je tam docela velká, byť někteří by chtěli nejlepší letadla, tanky a okamžitě válku, ale to nechám stranou. Ale já bych u tohohle, kromě toho, že vlastně odmítám tu jakoby prvoplánovou podobnost, vlastně otevřel takový traumatický téma, za který mě někteří jako nemají rádi, nebo možná nemusí mít rádi. To je to téma, kde je teda ta v úzovkách správná hranice státních hranic a téma etnického práva na sebeurčení. No, to je teda choulostivé téma, kde se asi konce nedá dobrat. No, je to nejchoulostivější ve chvíli, že máme aspoň nějaký historický doklad, který v tomhle je to podobné, že většinou to zneužijí ty diktátoři. Jo, já to říkám ve vtipu, kdyby měl Orbán dvojnásobně velkou zemi a víc zbraní, tak může tvrdit, že má pár milionů Maďarů v zahraničí a chce zpátky Velké Uhersko. Což teď jako asi nehrazí. Ale je to stejný princip. A tenhle princip, který Hitler použije na Němce v pohraničí a dokonce na Rakousko v rámci jako německy mluvící, tak může být používán od Pobaltí přes Ukrajinu až po Kišiněv. Ve smyslu lidé, co mluví rusky a mají naši ruskou identitu, patří do ruského státu. A řekneš, proč jo a proč ne. A teď se dostaneme do politologicky jiných debat, ale tam, tak jsme mimo. Ale ta základní otázka je vlastně schopnost státu mít své pevné hranice a řekněme spolu nažívat ve více národnostech v jedných hranicích. To je vlastně opakuje. Jestli se něco opakuje, tak je to tenhle otazník, který je většinou zneužíván, protože ten národně homogenní stát je jednoduchý. Ten si řeší svoje frustrační problémy, třeba sociální, jiné, názorové. Ale jakmile ti do toho vejde etnický národní princip, o kterém jsme si mysleli, že dávno zmizel, ale on teda rozhodně nezmizel, tak je to jako otázka na hranici neřešitelnosti. A jakmile Putin začne zneužívat tu ruskou menšinu ve smyslu, jako musí domů a patří k nám, no tak jsme v problému. To je zajímavé, my se tím vlastně dostáváme k tomu, že já to nějak zhrnu a ty mě pak oprav, prosím tě. Historicky to srovnávat je prostě nesmysl, ta situace je diametrálně jiná, než byla před první i před druhou válkou, i na začátku první i druhé války. Máme tu jedno silné psychologické téma, které se týká té potřeby nějak si pojmenovat tu hrůzu, které zatím jen informačně čelíme a bohdá to tak zůstane. A třetí téma je takové sociologicky retorické a tam možná nějaká podobnost by být mohla. A teď tě tahám na půdu, která není tvá vlastní, že vlastně vždy, když se někdo chce stát imperátorem, tak sáhne po archetypech. My a náš národ, práva našich, naši utlačovaní jinde, musím se postarat o naše bratry, matky, otce, ale je to už jako xkrát popsaný retorický model, který se ozývá na archetypy a který sociálně funguje plošně, je to takové bombardování líbivými principiálními řečičkami. Přesně jak to pojmenováváš, já to vždycky říkám takovým jako taky bonmotem nebo přirovnáním,
když posloucháš projev Putina, tuším z 25. nebo 24. února, kdy to jako celé vysvětlil, proč to dělá, to vzbudilo bouřku a argumentace, a co je polopravda, a co je lež. Ten projev je plný historických resentimentů. Je plný jako historických tvrzení ve smyslu Ukrajina, že nikdy neexistovala jako stát teprve pod sovětským, ruským a tak dál. Ale to je jedna věc, ale my to budeme hluboce analyzovat a říkat si, že je to hloupost a není to hloupost a co tam zneužívá. Ale ta otázka má znít za mě trošku jinak, ke komu on mluví. On mluví k Rusu. On nemluví k nám na západě. K nám mluví Lavrov, když říká jako would be nuclear war. Ale on mluví k Rusům. K Rusům ve smyslu velké Rusko. Postaráme se o své vlastní. Máme velké dějiny. Ukrajina nebyla nikdy jiná než naše. Krym je úplně jiná otázka, protože tam je to opravdu složitější mezi tatarským chanátem, Ruskem, Ukrajinou ze 54. a tak dál. Ale zpátky, on naplňuje nějak hlavy tím resentimentem, naplňuje hlavy tím velkým Ruskem, který mentálně nemůže vázat na carstvo, ale váže ho na Sovětský svaz. Aby se tvářil objektivně, kritizuje i Lenina za jeho národnostní politiku. Jo, to je úplný myšmaš a paradox. Ale vlastně hraje tu velikost, kterou lidé mají v hlavě emočně, nikoli věcně. Ta emoce, nebo jak jsi zmínil psychologii, to tak funguje. Michal, já ti mnohokrát děkuji za tento výsek, za tento konkrétní exkurs. Vnímám to jako velice důležité z několika hledisek. Jedno z nich je, že mám čím dál větší pocit, že i u nás je čím dál víc lidí řízeno emocemi a ne rozumem. Že oba ty tábory, i ten protiputinovský, i ten proputinovský, ten prozápadní nebo provýchodní, tak oba začínají být lehce hysterické. Já to pozoruji na komentářích pod mými videi, a už vůbec nemluvím o Facebooku a o různých článcích, ale já se vždycky chlubím reakcemi mých kultivovaných diváků. A tady sleduji, že začíná být velmi jako prudká reakce i těch, co obhajují Putinovo právo válčit a útočit na Ukrajinu, ale stejně mnohdy iracionálně prudké jsou i reakce těch, kteří tvrdí, že prostě Putin je bezuzný vrah, který má skončit prostě na šibenici. Když to řeknu úplně jako nejdrsnějším extrémem, abych to záměrně obojí polarizoval. A myslím si, že ten vstup konkrétních informací, konkrétních dat a ten vstup toho rozumu, který si teď nabídl ty, alespoň pro ty, kteří ještě teď chtějí poslouchat, je nesmírně důležitý. Děkuji ti za to. Emoce je prostě základ navíc, nebo základ dějin v podstatě. Navíc ve vyhrocené situaci války je samozřejmě emoce mnohdy na prvním místě. Jiná věc je, a to musím říct, můžou být tábory pro putinovský, proti putinovský, jakmile se poruší mezinárodní práva a vpadneš na území jiného státu, ať jdou tábory kam si, budeme prostě v emoční vlně, ale tohle je hranice, která se prostě překročila a překročit se nikdy neměla. V tomhletom s tebou naprosto souhlasím. Konec konců chystám natáčení právě i o mezinárodně právním kontextu této války, protože zase v tom emočním světě zaznívají hlasy válečný zločinec, vrah, agresor, ale pak to stejné. Ukrajinci povraždili 10 000 Poláků a Poláci 10 000 Ukrajinců a teď se to všechno takhle motá. A ono to má nějaký ten emoční příběh, který mnohdy opravdu může přežívat ještě i v rodinách, od dědečka, od pradědečka, od babičky, babičky, ale taky to má zcela konkrétní, vlastně až právně rigidní rovinu, která poměrně jasně definuje, jak zní úmluvy, jak zní překročení zákonů, jak zní překročení ženevských konvencí a podobně, a co to potom znamená ve svých důsledcích. Na to se budu já těšit naopak, až odborný kone typu něco řekne. Já k tomu mám jenom poznámku, že jeden z mých profesorů, profesor Honza Rychlý, vždycky říkal, jako historici vnímejte, že smlouva je důležitá věc, ale je to jenom mluvící papír. To je, nemám co bych dodal. Mnohokrát děkuji a za tvůj čas i energii, kterou jsi nám teď ještě věnoval. Ahoj. Měj se hezky, ahoj. Díky, že jste poslouchali až do konce, těším se na další setkání u dalších materiálů. Díky za like nebo odběr, anebo ještě více díky za podporu posláním dobrovolné vstupenky, anebo předplatným na www.patreon.com/Petr Horký. Mějte se krásně, těším se příště.